Já se vás na úvod zeptám, tady už to trošku zaznělo, ale říkají vám něco někomu, tady ty zkratky, něco? Pardon, už od technika. Někomu ano. Teď teda myslím typ z toho prvního řádku. Tak můžu vás uklidnit, že až na Davida Špinála jste na tom všichni poměrně podobně. Já jsem si ten takový dělal takový mikrovýzkum, to jsme měli v mediálkách vždycky hrozně rádi. Kde jsem si obešel největší publishery, agentury a musím říct, že to nebylo úplně jiné. Trošku teďka křivdím záměrně některým lidem, nebo není to záměrně, ale není to tak úplně nepřesný. Jsou to pojmy, které poměrně významně hýbou trhy na západ od našich hranic a tady mně přišlo, že se úplně nic neděje, tak jsem se drze přihlásil z pohledu rekreanta, nezávislého člověka, abych si tady řekl po té, co jsem z trhu trošku poodstoupil, co se tady za 2 roky nestalo. Začnu úplně ze široka. Ten mediální trh, nebo trh nových médií je determinován jednou základní vlastností. Potenciálně jsme každý médiem. Díky tomu se od počátku internetu, od prvních let, čelíme jedné jediné věci. Totální a konstantní a udržitelné explozi nabídky. Toho kontentu je čím dál tím víc. Lidé si ho zvykli vyhledávat, tím ještě násoběj jeho sílu. A v podstatě z obchodního pohledu máte nabídku stále silnější a silnější. Dotlačilo to provozovatele médií k věcem nevídaným a na jiných mediálních trzích je nenajdete, kdy se nechali odměňovat ne za to, co odvysílají, co komu zobrazejí, ale za to, jak moc ty lidi budou reagovat. To znamená, že svým způsobem se dostali do závislosti na tom, jestli někdo komunikuje šikovně nebo ne. A případně až v těch affiliatech modelech, že v podstatě berou celý to riziko celého toho produktu, celého toho prodeje v podstatě na sebe a nechají se odměňovat až za to, co prodají. Logické technologie to umožňují, nabídka je nekonečná, takže to se prostě stalo. Média hudrají, ale v zásadě asi všichni hledají cestu ven, ale moc se toho nestane, ty modely fungují paralelně vedle sebe. Když jsem řekl, že fungují vedle sebe, to ještě neznamená, že některý je spásnější než druhý a zase dlouhodobě si troufnu tvrdit, že na všech těch dílčích trzích, kde se obchodují tisíce zobrazení, kde se obchodují kliky, lídy, akce, kde se vyplácejí provize, čelíme zase jedné věci a to je konstantní pokles, mírný, ale trvající pokles cen. A zároveň se kupí na většině médií neprodané inventory. Je to stále větší problém to inventory umístit. Vnitřně to médium má vždycky problém z toho se nějak chopit i těch ostatních modelů třeba a podobně. Tím je determinováno, že řada médií má principiálně problém, nebo může mít problém. Vtipné je, že ho zpravidla mívají ty největší hráči, kteří se budou tahnout tu největší zátěž, teď myslím z pohledu tradičních médií, vydavatelské domy, které se na to stěží adaptují, znají přesně ty, nebo těžko adaptují ty nové věci. A ti, co si na internetu hrají, ty, kteří vytváří content v zásadě jako side effect, tak mnohdy jsou schopní vydělávat poměrně značné peníze. K čemu to ústí, je hledání nových cest na všech frontách. A tady si trošku troufnu tvrdit, že to hledání v posledních třeba 2 letech bylo intenzivní různě na různých trzích. Vzal jsem si tady, řekněme, jeden z nejvyspělejších reklamních trhů na světě. Tohle to je mapa jenom toho, jaké firmy se zrodily v oblasti doručování displejové reklamy. Tady by se nad tím dalo dost výrazně jako machrovat a používat spoustu anglických termínů. Já jsem rekreant, takže já se radši skočím do Čech a tenhle ten přehled si pro názornost trošku prokostíme. Vykácíme lesík. Takže když se podíváme, tady jsou mediální agentury, to jsou samozřejmě subjekty, které tady tradičně jsou, vyvíjejí nějaké nové věci. U nás v Čechách jich je zhruba půlka
A troufám si říct, že v oblasti těch media buyingových platform tady zatím ještě úplně moc nepředvedli. Teď se zeptám jenom, kdo je tady z mediálek, koho si nasíram přímo. Děkuju. Je tady pár lidí, kteří zvedli ruku, některý z nich, kterých si velmi vážím a vím, že v tom jako podnikají. Teď to zní tak jako alibisticky, ale v zásadě, když se podívám tak na mateřský Omnicom, vím, že má projekt EQN, vím, že tady je pár lidí z WPP, který ví, o čem mluvím a možná to ví líp jak rekreant, ale jinak si myslím, že se tady toho opravdu moc nestalo. Tady je kreativní optimalizace, zase omlouvám se, teďka budu kácet lesík, možná budu lítat třísky, nebudu úplně to. Nevidím tady úplně nic, co by se v oblasti kreativní optimalizace dělo. Přeskočil jsem tady ad servery, nechával jsem tam z toho amerického modelu MediaMind, a to jenom kvůli Jiříkovi, který jde po mně a vím, že ho používá, tak aby ho tam měl. Atlas, který si matně pamatuju, že ho chtěli někteří nadnárodní klienti. A jinak je to trošku stabilní píseček, na kterém se toho moc nestalo. Gmuse, BBčka, jako ad management systémy a nově teďka AdForm. K němu se ještě vrátíme. Analytické nástroje, tak tady analytika rovná se Google Analytics, dost značný míry v Čechách, a pak jsou tady ty strašně drahý systémy, že jo? Takže jsem ho tam o nějaký Omniture, nějaký WebTrends, když tak mě doplňte. DSPčka, to je ta první zkratka, kterou jsem měl v tom titulku. Zase, ne úplně přesně. Když si vezmeme ad management systém, AdForm, tak ten má trošku ambice v tomto třeba nějakým způsobem podnikat. Ještě jsem, zase spíš já, rekreant na stránkách, vím, že tady je firma, která se jmenovala, nebo ta firma se jmenuje CRM Target, měla projekt, nevím, jak se to jmenovalo předtím, teďka v podstatě přitahli licenci Crimtonu. Datová optimalizace. Můžete mě opravovat. Verifikace. Ad Exchange, a to bych řekl, že je asi zásadní věc, když se podíváme na český trh, tak celý tenhle ten příběh, celá tato mapa na západ od našich hranic vznikla právě na Ad Exchange, na systémech, který byli schopní ten neprodaný prostor nějakým způsobem zpracovávat, prodávat ho ve velkých objemech za malé ceny a něco s ním dělat. Pak se začali zamýšlet nad tím, jak to dělat efektivně, jak lépe cílit, a celý tenhle příběh z toho vzniknul. Díky tomu, že v Čechách, troufám si říct, že nemáme slušnější Ad Exchange, tak tady nic takového nevidíme. Data management platforms. Díky tomu nepotřebujeme, což je fajn. Data suppliers, tady se omlouvám, určitě tam patří Media Research, Gmuse, kolega Smekal a podobně. A teďka celý ty sítě, zase budu hnusnej, ošklivej, zase budu i přeskakovat, měl by tady určitě být třeba i S-Click v nějakém tom performance. Mobilu jsem tam nechal Edmob a Emobi, protože vím, že operátoři s nima tak nějak jako koketovali. Infrastrukturní věci nepotřebujeme, sociální sítě fajn, SSPčka, anebo to, co tady mluvil přede mnou Matěj, tak tady taky žádný nevidím. Tools pro publishery, tak tam asi by Matěj doplnil, co právě používají, a mnozí z vás možná také. No a ad servery, zase starý příběh. Na této straně, to znamená na straně publisherů, už je ta situace o trošku jednodušší. Teď se omlouvám. Toho jsem se bál trošku. Teď se strefil do rekreanta, takže jako odkyvuju ti to, jasně. Jo? Já jenom řeknu zase,
Máš určitě pravdu, Davide, já se moc omlouvám, protože říkám, já jsem jako tady trošku na návštěvě, ale jako celý, proč to dělám, tak jsem spíš nechtěl jít do detailů, ale jenom tady při tom srovnání trošku pozornější z vás už pár rozdílů najdou. Jsme Češi, takže tady jsou lvi. Ještě. Když se vrátím, o čem to vlastně všechno je, a já myslím, že už to tady Matěj trošku naznačoval, tak zpátky k tradičnímu digitálnímu plánování, nebo plánování nových médií. My jsme zvyklí na to, že nakupujeme balky, prostě tisíce impresí, nakupujeme v podstatě zkušenostní zboží, víme, jak daný server historicky kdo navěřil, případně jak nám fungoval, a očekáváme, že do nové kampaně, kterou připravujeme, že to asi nějak tak bude možná podobné, doufáme, modlíme se. Pak si samozřejmě počítáme profily, nebo pracujeme s profilem cílovky, profilem těch médií, a v zásadě je to celý boj se statistikou, kde si počítáme jako různý poměry, affinity, reach, frekvence a podobné věci. Ale v zásadě je to statistická záležitost. Když si představíme ten tradiční planning jako koláč, tak historicky, a tady spíš dokumentuju to, že to, o čem mluvím, že není zase taková revoluce, že by se všechno změnilo, ale jenom jako historicky si z toho koláče, který řekněme v roce 2000 byl tak, jak jsem popsal, že se prostě plánovalo jenom ty tisíce, tak si pak něco ukou search, můžete mi namítnout, že spíš performance marketing a podobně, něco si ukou s affiliate, něco si ukou s ukousli sociální média, a to, o čem tady já mluvím, tak jsou tady další nějaké oblasti, které se možná zase ukousnou. Ale ten základ zůstává pořád, a zase asi možná bych s Matějem nesouhlasil v tom, že myslím si, že to exact delivery v tom, že já si objednám na konkrétní datum, konkrétní množství sdělení, má taky svou relevanci pro zadavatele. V ostatní věci se mnohdy časově plánují poměrně hůř a zadavatelům to nemusí úplně vyhovovat. To znamená, jako ten koláč je ohlodáván, netvrdím, že zmizí, ale pojďme se podívat na tom, co ho do budoucna ohlodávat může. Vybral jsem si tři tady, a zase nevím, do jaké míry zásad, jako odborně správně, ale tři oblasti, které tam vidím, dvě jsou takové spíš jednoduché techniky, o kterých se mluví, a jedna, to je takový vršek ledovce, kam až by to mohlo spět, a uvidíme, v čem se poznáme. Takže retargeting. V principu jde o to, že ve chvíli, když máte slušný ad management systém, tak a v principu to nabízel i DoubleClick, před více jak 10 lety, když nabízel první banerový seriály. Jakmile někdo už reklamu viděl, tak mu může dát jinou reklamu a podobně. Tenkrát se to dělalo, ale na tom principu té masy. Ta reklama, tam jste zadali 3 sdělení, 3 možné formáty, a on, když už viděl, že ta frekvence dosáhla určitýho levelu, tak prostě dal nový sdělení tomu datečnému uživateli. Dneska ale máte možnost, že opravdu, pokud máte data z vlastní historie, vezmeme si nějaký e-shop například, víte, že konkrétní člověk někde se zadrh, tu televizi už jako měl objednanou, už tam jako stál, ale pak nějak zmizel, tak v zásadě máte možnost pomocí dynamické komunikace, když ho v rámci svých kampaní zase natrefíte a tu informaci nezapomenete, mu tu informaci dodat, to znamená něco ve smyslu, ještě jste si zapomněl koupit tu televizi, kterou jste si u nás prohlížel. V principu vytěžujete zásah, který stejně kupujete. To znamená, zefektivňujete kampaně, který bez tak děláte, a děláte akorát lépe. A to tak, že komunikujete kvalitnější sdělení, cílenější sdělení. Třešničky, to je samozřejmě, řekněme, pokročilejší koncept, ke kterému potřebujete taky slušný ad management systém, ale zároveň k tomu potřebujete ještě druhou stranu. Buď svolné médium, který vás nechá si vyzobávat ty lidi, kteří by se vám hodili, nemusí být nutně ve vaší kampani, ale on ví, že ten dotyčnej si vlastně u vás chtěl koupit televizi a že možná, že by to mohl být on a podobně. Nebo to jsou výměnné sítě, nebo prostě reklamní sítě. Principem je, že vy si zaplatíte asi jednotkově více, samozřejmě, aby to pro tu protistranu bylo zajímavé, jenom to, co vyzobete, což je fajn.
Vy nemrháte penězi, protistrana naopak nemrhá prostorem, protože jsou přece jenom šťastlivci a každé médium má možná nějaký svůj koutek, kde se mu prodává reklama dobře a kde úplně nechce si zničit celé inventory. Teď k tomu, k těm zkratkám, k tomu prvnímu řádku. Real-time bidding. Berme to jako, říkám, vršek ledovce, toho, kam by ta jako reklama mohla směřovat. Je to pro vaši informaci v tuhle tu chvíli část trhu, která ve státech reprezentuje něco už kolem třeba 10%, možná 15%, už jsem taky slyšel. Otázka, jaká je realita, fakt nevím, ale není to úplně nezajímavý a v Čechách, jak jsme si řekli, nám trochu něco chybí, takže zatím myslím, že můžu směle prohlásit, že nula nebo limitně blížící se nule. V principu se jedná o aukci. Na rozdíl od historie nekupuju balky, nedražím balky, ale dražím jednotlivé imprese. Aby aukce mohla vzniknout, tak potřebuju více účastníků na každé straně, ale v principu zjednoduším obrázek, potřebuju určitě někoho, kdo na straně poptávky, koukám, jestli tady Ondra není nikde, přijde vybaven. Vybaven přichází tím, že má nějaký systém, který se jmenuje DSP, Demand Side Platform. Je to prostě záležitost, která v principu umožňuje se napojit na výměnné sítě a třeba si u nich vyzobávat, abyste si nemuseli každou jednotlivou třešničku prostě domlouvat s jednotlivým portálem a podobně, tak prostě přes API rozhraní váš systém je schopný, vy zadáte limitní ceny, profily s nějakým, do nějaký míry jakoby, zpřístupníte svoje data a jste schopný být obsluhováni tou protistranou. Tohle to umí DSPčko. Na straně druhé musí přijít taky někdo, vydavatel. Ano, Davide, je to on. Je mladší, než ho dneska potkáte, ale je tam. A ten taky nepřichází s holou zadnicí, ale potřebuje mít něco, co mu ten prostor opravdu pomáhá prodat. V principu to, co říká, to, co tady říkal Matěj, tak si myslím, že je zárodek toho, o čem jsou SSPčka. To uvažování je přesně ono. Vy potřebujete vytěžit svůj prostor. A SSPčko v podstatě, když už naroste do nějakých rozměrů ten yield management, tak samozřejmě nestačí si jakoby hrát s tabulkama a plánovat, co by se nám vlastně líp prodávalo a kdy vlastně, nebo takhle, musíte to dělat, ale v principu SSPčkem v reálném čase, a to jsem zapomněl říct v rámci toho real-time biddingu, jste schopný obsluhovat tu poptávku. Jste schopný si říct, jestli na danou konkrétní pozici, na danou konkrétní impresi u profilu člověka, když ho znáte, jste schopný sehnat inzerenta za 2,50 nebo za 12,50. Jestli pro tu konkrétní nabídku je adekvátní, teda takhle, kterou aktuální poptávku vy uspokojíte. Samozřejmě tohleto všechno je datové nesmírně náročné. Já si vzpomínám na svou diskuzi s naším IT oddělení ve chvíli, kdy jsme měli poměrně slušný podíl na trhu a říkal jsem si, že by bylo fajn možná tu historii toho, co, kdy, kde, kdo za reklamu konzumoval, jak na ní reagoval, jestli tam byly následní akce. Tohle to si prostě nějakým způsobem archivovat a nějakým způsobem s tím dál pracovat. A ITáci mě tenkrát vynesli v zubech po jednoduchém výpočtu, když mi ukázali, jak velká hromada CDček by to každý den byla a že jsem se zbláznil, že to nikdo není schopný ani zpracovat ty data. Dneska už to schopen zpracovat je a v principu je to o tom, že vy máte možnost opravdu o každé jednotlivé impresi, o každém jednotlivém sdělení, který jste odvysílal, nebo případně z každé stránky jako vydavatel, mít informaci o tom, kdo to byl, jak to dopadlo a podobně. A tyhle ty data vám zpracovává data management platform. V principu to jsou systémy, které běží za těmi DSPčky a SSPčky, které umožňují to celé udržovat v reálném čase v chodu. Vy, když přijdete jako neznámý uživatel, tak samozřejmě v rámci nějakého prvního kontaktu jste nepoužitelný pro takovéto systémy, ale v postupem času, tak jak tam budete chodit, tak se vás bude očuchávat DSPčko na straně
zadavatele. Stejně tak si vás bude očuchávat vydavatele na svých stránkách a v určitou chvíli už o vás budou něco vědět a v tu chvíli vás můžou, a budou o vás vědět stále víc a víc, a můžou vás obchodovat. Obchodovat v reálném čase podle toho, kdo o váš profil bude mít zájem. Tak jsem se snažil zjednodušit ty první dva řádky. Dobře, takže jenom velmi rychle, co můžeme očekávat v Čechách. Zadavatelům se to bude líbit, protože oni ušetří spoustu peněz, možná, nebo jako budou mít pocit, že můžou nakupovat efektivně. Už dneska jsou schopní, a to jsme takhle taky viděli, zefektivňovat svoji reklamu. Mediální agentury, všimněte si, že to je ta jediná část, kterou tak jako vidím, která v Čechách má podobné složení jako zahraničí. Takže tam ty chlápci asi do Londýna zajedou, ty řešení si přivezou, ne že by je tady, stejně jako říkal Matěj, něco budovali, ale prostě přivezou si klíče. A co můžeme očekávat, že oni samozřejmě si ten prostor budou snažit co nejlépe vytěžit. Oni nakoupí ten velmi levnej a udělají z něj exkluzivní zboží právě padnoucí na cílovku. Média, tam můžeme očekávat pozdvižené obočí, aspoň jsem to tak jako v reakcích těch, s kterými jsem mluvil, chápal. Nicméně poté, co si uvědomí, že je tam určitá šance do budoucna vydělávat třeba i víc, protože v tu chvíli nejste závislí na tom, jestli tam máte S-Click anebo AdSense, ale jste schopní za určitých okolností ty systémy pustit jakoby paralelně vedle sebe a vybírat si, kdo má víc, tak v tu chvíli to začne možná i média trochu zajímat. Ale v tu chvíli tam už bude muset být velká poptávka, jinak to nemá smysl, jinak ta aukce nevznikne. Media zastupitelství, tam přeji nebo čest a sláva oběma Honzíkům. Myslím si, že by v tom mohli získat nějaký svoje životní téma, nějaký prapor, pod kterým budou dál fungovat a v podstatě možná i nový smysl existence. Co se určitě stane, nebo předpokládám, že dorazí noví subjekty, určitě to budou nějaký technologové, určitě to budou nějaký, doufám, že to budou i nějaké sítě, které, to už jsme si tak jako ukazovali, někdo z nich se možná odváží do našich končin. A už opravdu budu končit. Možná můžeme mít pocit, že se nás to jako netýká, že to je věc, která jo, někdy možná v budoucnu. Problém je ten, že ono se nás to týká, a není to v budoucnu, ale je to už teď, protože když jste zadavatel, tak už dneska ty sítě, neexistují hranice, takže vy máte možnost poměrně jednoduše si ten prostor nakoupit na zahraničních webech, respektive na zahraničních sítích. A mnohdy i české uživatele, mnohdy poměrně pohodlně. A v tu chvíli já tady jenom vidím tenhle problém, protože zatím je to v malé míře, ale myslím si, že do budoucna to může trošku závažnější být, že v podstatě začínáme, pokud tady nic nevznikne, ta infrastruktura, tak my budeme exportovat české budgety a importovat attention českých uživatelů, ale ze zahraničních serverů. To znamená, ty prachy budou zůstávat všude jinde než doma. Budou zůstávat na těch exchangech, budou zůstávat na těch mezinárodních portálech, ale domů se bude dostávat méně a méně. To je v zásadě všechno, tím jsem vás chtěl zneklidnit a pokud by vás to někoho zajímalo si o tom povídat, budu k dispozici, budu rád. Mějte se hezky, na shledanou.